Takže čau lidi, vás vítám u mého prvního dílu Shake & Fidget. A dneska to bude Shake. Chtěl bych rozjet malou sérii. Takže se vám použáte, jo, pohoda. Tady, ale můžete podle zkušenosti to, co máte uprostřed. Jo, takže to jenom 1000 to. A jinak... A toto, tak se získal kolo, nebo stačí. Myslím, že to tam nemám. Jo, tady můžete se dívat počít na žádný houbičky. Je kvůli tomu, že tady na té zbroji, tak jsme všechno vypatřili za to nový zboží. Takže už nemám houbičky. Takže je to pěkně na hovno. Ano, je to na hovno. Teď jak tady poslouchám ještě to, co natáčím, takže omlouvám se, když jsem to slyšel, jo? Takže teď šel do arény, skáváme hodně peněz, jo? Tak jo. Koty, ne. Jdem dál. Tady černý obchod. A jednou vypněme to. Jo? Jo, máme, tak to použiju. Yes! 5. Staré, tady si můžete něco zakoupit. Černý obchod na zbrojírnu. Zkusíme to. Sakra, tak já to teď stopnu a udělám si. Tak, už to mám. A je to. A je to. Je. Dobře, tak helmu. Houbičku. Nedám to dole. A jdem nakupovat do životy. Takhle. Ještě minutu. Já to stopnu a až budu bojovat, tak se vám ozvu. Tak, jsem zpět, už jenom pár vteřin, no a už to bude.
2. Taky dám 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, jo. Sekund. Jo. Fakt, to bude zase vyhrát. Postava, počkat. Přátelé, žádné. Čum to. Tady tuto. To jsem prohrál. A tu taky. Jdem sázet. Jdeme se takhle. Hop. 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 To! Já jsem to věděl, no. No. To jsou... Musíme asi jít. OK. Já to asi střihnu. Teď jsem dospět a už jenom 30 sekund necelý. Já se nemůžu moc mluvit, tak Šejkovi ani nejde moc mluvit. Mě to nevadí. Uděláme 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! No, ty dám, vole, pomáháme tu dole. Tady budu házet sekáček, to je yes. Postava. Ještě jednou. To se stopnu. Opět jsem dospět a už jenom 15. History, love, and abych to tady já bych to tady ukončil a